Zatím jsme si povídali o tom, jaké kategorie v jazyce máme, k tomu, abychom vyjadřovali lokace a trajektorie, a teď si řekneme něco o tom, jak se spolu kombinují. Ta logika, která bude důležitá, je ta, že vlastně v jazyce něco děláme předtím a něco děláme potom. Takže vlastně my jsme si říkali, že když chceme vyjádřit nějakou trajektorii, pohyb prostorem, tak nejdřív musíme zkonstruovat lokaci a tu trajektorii teprve vztáhnout k té lokaci. Ona na ní buď směřuje, anebo z ní vychází. To bylo to, jak jsme měli pod košem a k tomu jsme přidali trajektorii spod koše? Ano. Funguje to v podstatě jako takový matematický příklad. Představte si, že máte třeba příklad 3x a potom v závorce 2+1. Ta závorka vám vlastně říká, co máte udělat nejdřív. Nejdřív musíte spočítat tu závorku 2+1 a teprve potom násobíte. Takové závorky, si myslí někteří lingvisté, v podstatě existují i v jazyce. Když bychom pomocí takových závorek chtěli zapsat ten náš příklad spod koše, vypadalo by to tak, že bychom do závorky umístili lokátor pod a pozadí koše a teprve před závorku bychom napsali náš trajektor z. Když my vlastně mluvíme nebo jazyk zapisujeme, tak takové závorky nepíšeme, ani je nějakým způsobem neříkáme. Přesto si lidé myslí, že takové závorky existují a dokonce se i nějak projevují. Takže to znamená, že v jazyce existují prvky, které jsou spolu spojené a nejdou rozdělit? Ano, je to tak. Já bych vám to objasnil na tom příkladu 3x2+1. Ten příklad vlastně můžeme zapsat několika různými způsoby. Buď tak, jak jsme měli, 3x2+1, anebo můžeme začít od té závorky 1+2x3. Ty příklady vlastně vyjadřují ten stejný výpočet. Jediné, co se liší, je seřazení. V prvním případě máme 3, 2, 1, v druhém případě 1, 2, 3. Ale ten výpočet je v podstatě stejný. Nejdřív musíme spočítat závorku a teprve potom násobíme. V jazyce to funguje podobně. Když vlastně dáme do závorky vyjádření té lokace, které obsahuje lokátor a pozadí, je v podstatě úplně jedno, jestli potom trajektor umístíme před tuto závorku nebo za ní. Z určitého hlediska se jedná o dva různé zápisy toho stejného významu. Preferují jazyky jedno z těchto řazení více než druhé? Pokud víme, tak ani jeden z těch dvou způsobů není v jazycích častější. Oba dva jsou zhruba stejně populární. Já bych vám to ukázal na příkladě například takové makedonštiny. Když v makedonštině chcete vyjádřit trajektorii k parku, tak nejdřív musíte vytvořit tu lokaci u parku. To v makedonštině se udělá tak, že dáte lokátor kaj, to znamená u, a parkot, což znamená park. Pohyb na tuto lokaci se vyjádří tak, že před závorku dáte trajektor na a dostanete v podstatě takový příklad na kaj parkot, to znamená k parku. Když se podíváme například na takový jazyk Malayalam, tam to na první pohled funguje úplně obráceně. Když chcete vyjádřit nějakou trajektorii, která někde končí, tak začnete od pozadí. Například budeme se bavit o příkladu do hnízda, tak začneme od hnízda knut a k němu přidáme lokátor il. Ten řetězec knut il, jakoby v závorce, odpovídá té lokaci v hnízdě. No a tu trajektorii vyjádříme tak, že za tuto kombinaci přidáme trajektor éka, takže v důsledku dostaneme knut il éka. Ta seřazení, jak vidíte, jsou na první pohled úplně opačná. V makedonštině máme trajektor, lokátor, pozadí, v jazyce Malayalam začneme od pozadí a potom máme lokátor a trajektor. Přesto na určité rovině abstrakce se v podstatě jedná o dva různé způsoby zápisu jednoho a téhož významu. Stejně tak ale, jak existuje určitá variabilita, tak existují určité hranice, za které ta variabilita nejde. Já bych vám to objasnil zase na tom příkladu. Když máte v závorce 1+2 a to chcete vynásobit 3, nemůžete tu trojku strčit doprostřed té závorky. Tím byste dostala něco jako 2x3+1 a úplně změnila ten způsob toho počítání. A co jazyk? Co kdybychom vzali trajektor a dali ho do závorky? Fungují tak nějaké jazyky?
No, to by vlastně odpovídalo tomu v úvozovkách nesmyslnému zápisu, kdy se snažíte dát tu trojku do prostřed závorky. Takové seřazení v češtině by odpovídalo něčemu jako pod z koše. A to, jak si můžete sama představit, tak my v češtině říkat nemůžeme. Existují studie, které vlastně říkají, že něco podobné platí pro úplně všechny jazyky. Takže to je vlastně naše první jakoby univerzále, ke kterému jsme dospěli, a sice, že jenom velmi málo jazyků, pokud vůbec nějaké, mohou ten trajektor umístit mezi ty dva ostatní kategorie, tedy mezi lokátor a pozadí. Čili abych to shrnul, co jsme viděli je, že v jazyce konstruujeme trajektorie na základě nějaké lokace. Nejdřív zkonstruujeme lokaci a teprve potom trajektorii, která vede na ní nebo z ní. To uspořádání těch operací se projevuje v jazyce na seřazení těch kategorií. Některá seřazení nikdy nenajdeme, například trajektor mezi lokátorem a pozadím. Existence takových univerzálních vlastností nám vlastně říká, že jazyky mají nějakou pevně danou univerzální strukturu. Něco dělají nejdřív a něco potom. A to je vlastně to, čemu říkáme univerzální gramatika. Je to nějaký soubor pevně daných kategorií a ty kategorie kombinujeme v přesně daném pořadí.